Tak jo, tak já moc krát děkuju teda za tu možnost prezentovat. Odprezentuju vám úplně nejčerstvější data, jsou tak čerství, až mě z toho ještě pálej oči od probdělé noci. A nicméně, já jsem v rámci toho našeho lifeového projektu byla zodpovědná za vyčíslování tzv. Ekosystémových služeb. Kdo jste se nesetkal někdy s tím konceptem, tak je to ryze antropocentrický, velmi takový sobecký pohled člověka na přírodní prostředí. To znamená, tou hlavní otázkou je, co vlastně ty staré stromy dávají člověku. Takže vlastně Markéta v tom Koladková v tom dopoledním bloku mluvila o tom, vlastně, jaké benefity ty stromy mají, ale člověk, pokud prostě páchníka nemůže sníst, anebo pokud se s ním nemůže prostě mazlit, anebo se na něj nejde dívat, nebo a ještě ke všemu páchne, když Petr Kočák říká, že voní, tak v podstatě jako ekosystémovou službou jako takovou není. Takže je to takový, já tomu říkám, že to je takový vlastně koucet znouzectnost, kdy ochranáři už nevěděli, jak vlastně komunikovat se stakeholdery, s podnikateli, s městy, protože každý se ptá, dobře, my tady jako investujeme nějaký peníze a co z toho máme. A samozřejmě tou tendencí je přepočítávat ještě ty ekosystémové služby na peníze. Je to přístup, který já si umím dobře představit, že může fungovat ve městě. Ve městě ty stromy mají jasnou ekosystémovou službu, ochlazují prostředí, zachycují prach, stín, vytváří estetiku. Ale najednou my jsme se vlastně z popudu Evropské unie nuceně vyskytli v situaci, kdy jsme tyhle lifeovské projekty, které se vlastně odehrávaly v našem případě v HKOčku, v chráněné krajinné oblasti, tak jsme museli hodnotit vlastně stromy, ve kterých jsme dělali management ještě ke všemu jako u těch vrb tím seřezem na hlavu, to znamená totální jako destrukcí té dřevní hmoty. A teď jsme měli počítat teda tu ekosystémovou službu těchto stromů. A častokrát ty stromy ani nejsou na turistických trasách, jsou tak různě jakoby na těch okrajích, na těch lemech lesů nebo někde v polních místcích a tak. Takže to bylo takové záživné, nicméně naštěstí máme univerzitu plnou šikovných studentů, aspoň tak je teda prezentujeme, a ty za každého počasí celý, já nevím, 4-5 let se mnou chodili do terénu a skutečně jsme si každý z těch stromů osahali. My jsme teda k tomu průzkumu používali software, který se jmenuje iTree Tools. On pochází z Ameriky a je to vlastně software, který je založený na nějakém počítání vlastně, nebo snaze kvantifikace těch ekosystémových služeb. A používá ať už nějaké vědecké studie, případně používá výsledky konkrétních měření. Samozřejmě strom, vrba, bůk, který vyroste prostě v Americe, není strom, který nám vyroste tady v Poudří. To dá rozum, každému to dojde. Nicméně naštěstí ty iTree Tools, což je taková pikanterie, teďka už máme teda všechna veřejná data volně ke stažení a zadarmo, ať už se týká Českého hydrometeorologického ústavu, anebo teďka je nově Českého zeměměřického ústavu, tak už jsou naštěstí zdarma. Nicméně donedávna to tak nebylo a proto bylo takovou pikanterii, že vlastně my, když jsme zadávali do toho softwaru data, tak jsme mohli validovat ty klimatické podmínky se stanicí v Mošnově. Takže za to, co český člověk vlastně platil za ta data, tak Mošnov naprosto zadarmo posílal do toho USA na validaci dat. Takže to bylo takové jakoby vtipné. Takže nějakým způsobem jakoby tam k té korekci dochází. No a já bych vám chtěla dneska představit teda, co nám z toho softwaru vylezlo, a pak bych chtěla představit ještě druhou část, kdy my jsme se bavili s uživateli té krajiny v Poodří, byli to zemědělci, rybáři, myslivci, a bavili jsme se s nimi, jakým způsobem je motivovat k tomu, aby stromy v krajině zachovaly. Tak, je to funguje, já jsem ráda. Když se podíváme teda na to moje hodnocení ekosystémových služeb, Markéta tady vyjmenovávala celou řadu ekosystémových služeb. Já se chytnu jenom některých, a to těch, které pragmaticky ten software iTree Tools dokáže vyhodnotit. Po té pravé straně vidíte potom sumy, přepočty vlastně v rámci ceny za sekvestraci nebo ukládání vlastně uhličitanů. Ta cena je vypočítaná z emisních povolenek, které jsem teda vygooglila aktuální cenu pro rok 2023, která je nějakých 2360 korun za tunu sekvestrované CO2. Další tam jsou nějaké finance za držení odtoku a potom za držení vlastně odtoku vody a pak nějaké finance za znečišťující látky, které ty stromy dokáží zachytit. Dá se tam jakoby nějaký výpočet v tom schovaný, ale nepůjdu do střev toho softwaru. Tak,
Když se podíváme na ořezané stromy, já to budu mít rozdělené na ořezané stromy a na nově vysazené stromy, a tak se podívejme tady vlastně na tu PEMZu těch ekosystémových služeb, jenom těch čtyřech, které jsem před chvíličkou ukazovala, a které ty stromy poskytují. Tady vlastně na tom zubu, který je na tom detailu vpravo nahoře, tak vidíte ten obrovský pokles, vlastně co se nám stane, když ořežeme tu vrbu. Jo? Ty ekosystémové služby, skočím sem, tady někde na začátku, jo? V podstatě tady, byly poměrně dost malé. A proč? Protože se bavíme o senescentních stromech. My jsme tady viděli ukázky těch prostě skoralých obrovských dutých kmenů, ze kterých čumí jedna, dvě větve a nahoře někde z toho jako lezou nějakých pár, jakoby, pár lupínků a ten strom prostě pomalu šedne. V momentě, kdy ty vrby vlastně zhlavatíte, tak jak jsme viděli na těch obrázcích, neuvěřitelný živel ta vrba. My jsme zjistili, že vlastně ona po 10 letech, když jí seřežete na nějaké 3 metry, tak ona udělá 12-metrové výhony a má najednou 15 metrů. Takže vlastně z mrtvého stromu se stává naprosto vitální strom. A tady vidíte ten obrovitánský, tu explozi vlastně nárůstu té biomasy a toho poskytování ekosystémových služeb. Pokud bychom ke senescentním stromům, těm starým stromům přistupovali tak, že je prostě pokácíme, tak o tohle to všechno vlastně my přicházíme. Jo, nenávratně vlastně tu schopnost zadržovat třeba uhlík nebo zadržovat práh, zadržovat vodu, ale i ty další jiné ekosystémové služby prostě nenávratně ztratíme. My si za chviličku ukážeme, jak to, jo, tady je jenom ukázka té vitality vlastně vrb a viděli jste mnohem, mnohem lepší ukázky. Tak. Věc, které se dotknem, jsou náklady a náklady na ořezy a na výsadbu. Dneska o tom bylo mluveno, tady ten, dobře, to nefunguje úplně, tady ten oranžový sloupeček, který je skoro stejně drahý jako samotný ořez, to je administrativa. A my jsme ji ponížili. My jsme ještě výrazně ponížili, protože chápeme, že v rámci projektu prostě ty administrativní náklady jsou trošku vyšší než v realitě. Nicméně, a bude to věc, na kterou navážu potom v rámci rozhovorů s těmi uživateli krajiny. A tak jsou to finance především na získávání veškerých možných povolení. Jo, to, že musíte dohledat majitele pozemku, musíte se s ním domluvit, musíte si najít čas, kdy to s ním konzultovat a tak dál. Takže ta administrativa je s tím opravdu jakoby obrovská. Jo, a v podstatě vytváří více jak 2/3 vlastně veškerých nákladů na ten samotný ořez. Tak, co se týče... To jsou teda nahoře jsou ořezy. Tady, co se týče nákladů na výsadbu, tak tam vidíte, že vlastně největší ten finanční nápor souvisí s tím prvním rokem, samozřejmě s nákupem sazenic, vysazením, materiálem a tak dál. A ty další roky, my jsme tady vlastně si naplánovali 10letou péči, která teda není úplně běžná. My jsme teďka dělali hodnocení ekosystémových služeb u nás v Ostravě a veškerá ta města počítají maximálně s 5letou následnou péčí. Myslím, že následná péče je také téma sama o sobě, které můžeme otevřít a diskutovat, protože tak, jak se počítá s financemi k následné péči, tak pak taky ty stromy častokrát tak vypadají a dopadají, že ve městech vidíte jako sazenice fajn, ale po 5 letech už ten strom prostě vymizí, protože nikoho nenapadne počítat s financemi na to, že bychom ty stromy třeba zalili. Takže víte, že my se zálivkou počítáme a počítáme i s tím, a to je doufám ten šedý sloupeček, ano, je to ono, strašně důležitá věc, na kterou se zapomíná, odstranění těch ochran. Jo, takových těch různých oplocenek. To znamená, i když teda jako přežije ta sazenice nějakým způsobem sucho, tak ale nepřežije ty různé dráty, které pak do ní zarůstají a ten strom odumírá. Takže my s tím počítáme, respektive kolegové s tím počítali a nějakým způsobem to v nákladech zohlednili. Tak, jdem se podívat teda na ty výsadby. A samozřejmě my jsme sadili v průběhu celého toho projektu a já, když jsem stála teďka před tím modelováním vlastně zisku těch ekosystémových služeb, tak jsem si musela udělat takový jako růstový model. To znamená, tady je jenom jakoby taková představa a počítám tady jenom s výškou jakoby těch stromů. Jo? My jsme samozřejmě počítali s průměrem, jak se změní obvod, a jak vlastně velká bude koruna toho stromu. Takže jsme si udělali takový nějaký výhled těch sazenic a jejich rozvoje do 20 let. A tady vidíte, jak se nám postupně zvyšují ekosystémové služby. Tady obrovský skok, třeba u hrušně, jo, a největší, nebo takový největší nárůst je u těch dubů letních, které mají prostě největší tendenci zadržovat právě ty uhličitany.
Tady je pak na tom grafu koláčovém dole vlevo a je vidět vlastně skladba těch ekosystémových služeb, tak největší, jakoby finančně, největší objem má právě ta jednorázová sekvestrace té CO2, která je v té dřevní hmotě toho daného stromu. Tak, grafy, výsledné grafy, kde jsem čekala, že teďka vám ukážu. Vidíte? Návratnost investic u těch stromů je po 10 letech, vyplatí se to. No, tak ne úplně, ne tak zcela. A když se podíváme na ty výsadby, já jsem se tady modelovala nějaké jakoby náklady, ta červená to je nákladová křivka, zelená jsou ty ekosystémové služby. Furt podotýkám jenom ty 4 vybrané, ne úplně všechny. Jo, takže nepočítáme s tím, že je to hezký a že z toho máme hrušky, ze kterých si pálíme hruškovici a tak dál. Jo, jenom v těch 4 vidíte, že ten nárůst je pozvolný. A že skutečně, aby jsme jakoby dorovnali ty náklady, tak by to trvalo dalších, já nevím, odhadnu 10, možná 20 let, ale ve 40 letech třeba už by se začaly ty náklady u těch stromů pomaličku vracet. Co se týče úřezů, ta situace je trošičku jiná. Tady nám vlastně vždycky skokově vyskočí náklady u vrb, u kterých my předpokládáme, že bychom je za 10 let měli hlavatit znova. Jo, že bychom je měli znova ořezávat. Takže pokud budeme vycházet z toho, že my je zhlavatíme a protáhneme si tu linku dál, tak vidíme, že návratnost těch investic je někde po nějakých 15 nebo 16 letech. A znova podotýkám, senescentní strom, pro některé lidi ošklivý, nehezký strom, kdyby jsme ho skáceli, tak vlastně těhle z těch hodnot, jo, když to porovnáte jenom ty křivky, jo, tady je někde jakoby úroveň 1 milionu, tady máme úroveň toho 1 milionu, ten strom se tam dostane fakt za nějakých 30 let vůbec, aby dosáhl jako jenom sem někam na tuhle tu úroveň. Jo, takže možná takový argument, proč skutečně k těm senescentním stromům přistupovat s citem a s tím, že prostě mají pro nás smysl, že to nejsou ty důchodci na odpis. Což bohužel v těch městech teda častokrát slyším a slýchám to a slýchala jsem to právě i během těch rozhovorů. Tak a pojďme na rozhovory. My jsme letos v zimě, někde během na přelomu ledna a února, si udělali rozhovory teda s uživateli té krajiny po Odří. Bylo to rozhovor s 5 zemědělci, s 5 rybáři a rybníkáři, a pak tam byly 2 myslivci a byla tam jedna neziskovka plus ještě další vlastně organizace, ale ty já už jsem potom nezahrnula teďka do toho představení. Bylo to velmi svérázné, musím říct z genderového hlediska, že mám obrovskou výhodu, že jsem ženská, protože jinak by se mnou asi vůbec nikdo nebavil. A další výhoda je, že jsem tam přišla v zimě, kdy ty lidi jako v podstatě neměli co dělat a vytvořili se na mě čas. Nikdo mě nevyhodil, všichni byli milí, až jsem se teda divila. A někdy to bylo pro mě opravdu takové jako vysilující poslouchat ty názory, ale bylo to současně jako velmi, velmi obohacující. Tak já se s váma teď o to podělím. Tak začnu od těch méně komplikovaných po ty více komplikované. Tak, myslivci. Zajímavé bylo, že myslivci si uvědomují, že stromy v krajině mají význam. Oni je samozřejmě i podporují, protože tam mají na to navázaný prostě zajíce, mají to biotopy, můžou tam střílet a můžou tam vyvádět mláďata, takže pro ně je to fajn. Nicméně z těch 2, se kterými jsem mluvila, tak vlastně je nenapadlo, že by vlastně mohli sami stromy sázet a že by se vůbec o to mohli jako nějak aktivně účastnit. Nicméně všichni dva zmiňovali, že mají vlastně nějaké brigády a v rámci těch brigád, kdyby přišla obec a požádala je o spolupráci, že by mohli zařídit třeba nějaké ořezy, případně pomohli s výsadbami, dohodnout se třeba s obcí, že by recipročně jim, já nevím, pronajela nějaký sál na ty jejich plesy, které oni teda velmi rádi realizují. S kým spolupracují, tak s Lesy ČR, když Lesy ČR potřebují nějakou oplocenku, tak jim ji vystaví nebo postaví. Lesy ČR jim zase za to dávají nějaký dřevo, který si ty myslivci rozeberou, takže vlastně ta komunikace a spolupráce tam je. Nicméně z hlediska výsadby stromů ještě ne úplně zaběhaná, aspoň tady v Poodří. A problém, na který poukazovali myslivci, celkem zajímavý. A oba dva se shodovali, že není dobré podél komunikací vysazovat ovocnany, protože se pak podél těch komunikací má tendenci zdržovat zvěř a hrozí kolize, což zase jako většina obcí má tendenci, že dávat ty ovocnany a podél těch komunikací, protože je to hezký a lidi se tam můžou zastavit a nazbírat si ty ovoce. Takže to takový vlastně byl takový aspekt, který mě přišel celkem zajímavý. No a návrhy těch zemědělců, těch myslivců jsou takové,
že oni se dívají na tu svoji profesi jako trošku něco jako přežitého, kdy skutečně, já jsem mluvila s dvoumi poměrně mladými myslivci, kteří tvrdili, že tam mají takový jako generační spory mezi sebou. Jo, že ti starší, ty chtějí prostě střílet zvěř a dělat si ty plesy a nechtějí jako dělat nic navenek. Když to ty mladí už cítí, že jakoby ten obor začíná, jako, nebo na myslivce se začíná pohlížet jako na nějakého škůdce, někdo, kdo nemá tu environmentální vzdělávání, takže oni jako reflektovali, že by bylo dobré začít ty mladé vzdělávat, trošku je i k té myslivosti jakoby přivádět ve smyslu jako vzdělávání v těch přírodních vědách, jo? Že dneska je to spíš o tom, že si kluci prostě jako někde jdou zastřílet, ale už nemají jakoby úplně vztah k té krajině. Tak, s čím ještě přišli, ano, semenaři solitéry, to byl pěkný postřeh vlastně jednoho z těch myslivců, který prochází tou krajinou Poudří, byl obrovským fandou solitérů a přivedl nás na takovou zajímavou myšlenku, že by bylo dobré, když už vidíme nějaký ten starší solitérní strom, tak bylo fajn odebrat od něj semena a už si někde založit semenáčky a poté, kdy ten strom prostě jednoho dne odejde, což je prostě potřeba, tak na jeho místo třeba zasadit ten stejný strom. Co jim obou dvou těm myslivcům bylo trnem v oku, a nevím, jestli to souvisí s naším projektem, bylo dřevo, které bylo uložené někde v té louce. To je vyloženě štvalo, oni říkali, dřevo se musí spálit, to dřevo tam nemá ležet. Takže když jsem se ptala na ořezy, na torza, případně jakoby ty páchníkové stromy, když se musí pokácet, zjistí si, že tam je páchník, tak ho nechat někde položený neexistuje prostě. Dřevo patří do kamen. Takže to bylo takové přesvědčení těch zemědělců, teda myslivců, furt mě totiž stresují ty zemědělci, tak furt už mi tam lezou ty zemědělci, těch myslivců. A oni sami reflektovali teda nějakou nutnost delší následné péče, kterou oni definovali alespoň 20 let. Jo, ať se vlastně zahrnejí do těch projektů a skutečně ten, kdo vysází ty stromy, tak ať je povinen se minimálně těch 20 let o ně starat. Tak další svéráznou skupinou byli rybáři a rybníkáři. Ano, tak pro rybáře a rybníkáře je prostě problém, jsou hráze. Pro rybníkáře. Jo, technický stav hrází, to zmiňovali úplně všichni, to bylo pojítkem. Nemůžeme sázet stromy, protože hráze jsou ve špatném technickém stavu. Říkáme, dobře, tak jo, tak co by pomohlo? Dotace na revitalizaci prostě rybníků. Dobře, uděláme revitalizaci rybníků. No, ale my tam ty stromy nemůžeme sázet. Říkám, proč ne? Tak budete mít opravený ty hráze. No, jenže no, tam je problém, že my máme katastrální výměru toho rybníku a když teďka uděláte ty hráze a vyspádujete v 16:8, aby se tam mohly sadit ty stromy, tak my přijdeme prostě o rozluhu toho rybníka. Tak říkám, no a tak by to nešlo prostě nějak udělat, no to by nešlo, protože my tam zase tou technikou jakoby neprojedeme. Takže tam jakoby komunikace s těmi rybníkáři, kteří to dělají skutečně pro zisk, byla složitá. Já jsem měla možnost mluvit ještě i s dvěmi menšími rybníkáři, kteří mají svoje malé rybníčky, tak ty byly otevřený úplně všemu. Jo, těm to nevadilo, protože vlastně a to rybaření nebyl jejich nějaký core business, neživilo je to, takže ty si stromy sázely, sami si je ořezávali, ty to měli skutečně jako koníček. Ale ti dva velcí produkční rybníkáři, vlastně kteří rybníkaří na soustavě v Poudří, tak ty s tím skutečně měli problém. Co teda zmiňovali, pak už skáču trošku i k těm zemědělcům, ale zmiňovali to i ty rybníkáři a paní Polchová to dneska nastínila, jsou sankce od České inspekce životního prostředí. Jo, že kolikrát se stalo, že těm rybníkářům skutečně bránil nějaký strom v průjezdu té techniky, případně tam prostě přesahovala větev, on ji ořezal tím takovým jako způsobem, jako jsme viděli dneska na fotkách, možná ne úplně citlivý, a říkal si, dobrý, tak nescháce celý strom, nechám tady aspoň tu torzo, který obrazí, šup, už tam byl někdo z inspekce a už prostě šli toho člověka pokutovat. Já nebudu jmenovat toho pána, nicméně ten pán, co udělal, řekl, no tak jo, tak jsme skáceli prostě celý strom a řekli jsme, že tam byl prostě havarijní stav toho stromu. A v momentě, kdy řeknete, že byl havarijní stav někde u komunikace, že hrozil pád na člověka, tak vlastně nemuseli platit sankci. Takže místo toho, aby tam nechali to torzo, tak to vyřešili skrze hrozící sankci od ČŽP tímhle tím způsobem, že ten strom úplně celý pokáceli. Je to takové zvláštní. Oni sami říkali, že vlastně
je to problematické, když oni zažádají o nějaký ořez vlastně stromu, který, já nevím, po nějaké vichřici, po nějaké prostě živelné, nechci říct katastrofy, ale události se prostě nalomí a oni potřebují prostě obhospodařovat ty hráze a zažádají vlastně o stanovisko toho orgánu, tak jednak ty stanoviska jako člověk od člověku se mění, a nejsou úplně stejná, jeden úředník povolí, druhý to zakáže a další věc je, že to trvá měsíce, ale oni potřebují prostě na tom území jakoby fungovat okamžitě. Takže to říkali, že je vlastně pro ně takový problém a proto prostě ty stromy si kácí tak, jak chtějí a čekají jenom, kdo na ně zavolá ČŽP. A cesta z toho ven, oni volali potom, aby třeba, když je to na území CHKO, ať vychází teda AOPK, Agentura ochrany přírody a krajiny, a definuje, které ty stromy jsou teda problematické a nějakým způsobem je teda označuje. Když jsem se ptala, jakým způsobem to financovat, tak říkali, no finance pro nás, pro vlastníky, dejte nám peníze a my si to zařídíme už ty ořezy sami. Takže furt jakoby to ekonomické hledisko u těch rybníkářů hodně, hodně převažovalo. A když se podívám na rybáře, rybáři jsou taková zajímavá sorta, musím říct, ale celkem sympatická oproti těm myslivcům, tak ty rybáři jako jsou celkem naklonění stromům, samozřejmě jim vadí, když se jim do toho zasekávají a ty jejich vlastce, nicméně stromy chápou, respektují je, rádi by se podíleli klidně i na sázení nebo na ořezech, nicméně oni jsou limitovaní v těch plochách, oni mají jenom určité revíry, mají některé ty vodní nádrže mají v pronájmu, ale říkali, že vlastně tam by byla krásná spolupráce rybáři versus rybníkáři, že ty rybáři by klidně přišli a ořezali některé stromy těm rybníkářům, kdyby jim rybníkáři za to dali třeba násadu. Jo, že je nepotřebují platit, ale dejte nám násadu do těch našich rybníčků a my vám tady ořežeme stromy. Takže takové celkem jakoby zajímavé, stejně jako myslivci, zase i rybáři mají nějaké brigády, v rámci kterých oni by klidně tady tu činnost byli ochotni vykazovat. No a jdeme na zemědělce. Ty teda nevypadaly takhle, jak tady mám toho milého, smutného pána na obrázku. A tam jsem se bála úplně nejvíc a skutečně jakoby ty hlasy od těch zemědělců byly nejostřejší. A ti zemědělci, 10 minut mám, to je krásný čas. A ty zemědělci ne snad, že by byli proti environmentálním opatřením v krajině, jako je vidět, že i tam to vzdělávání poměrně dost kulhá. Jo, že tak, jak my se zlobíme na lesáky, tak si myslím, že ta enviro výchova by měla být i na těch zemědělských školách a na univerzitách. A nicméně je strašně irituje nestabilita toho prostředí dotačního. Jo, to jsou pořád dotace a můžete čerpat. A teď vlastně jim loni přišla podmínka, že vlastně nesmí orat až k vodnímu toku. Jo, mohou orat na nějakou vzdálenost 6 metrů. Teď tam je ještě ta pikantérie, že vlastně ta vzdálenost 6 metrů se počítá ne od břehové linie, ale od osy toho vodního toku, takže kolikrát ona ani nedosáhne vlastně jakoby na ten břeh u těch větších vodních toků. Takže to byla první věc. Teď jim do toho vlezla společná evropská CAP, Common Environmental Policy, společná politika zemědělská, která jim tady předepisuje povinnost nějakých úhorů. Takže 3% z té své plochy musí nechat jako neobdělávaný pozemek. No a teď do toho vstupuje další legislativa Evropské unie, Nature Restoration Law, která jim udává povinnost nějaký 5% zachovávání, 5% vykazování nějakých environmentálních ploch. Takže oni vlastně rok od roku, oni to nestíhají už vlastně ani jakoby sledovat. No a teda bohužel se mi přiznali naprosto všichni, že se snaží ta opatření velmi obcházet. To znamená, oni dneska už skupují neprodukční pozemky, které budou prostě vykazovat, jako ty úhory, už s tím jako takhle počítají. A bohužel, já totiž jsem tohleto zažila, když jsem před 10 lety studovala ve Skotsku, tak jsem to zažila, jak se zaváděly vlastně farební plány a dělaly se tam tady ty neobhospodařovatelné ledem ležící plochy. Tak to by Skota v životě nebo Brita nikdy nenapadlo, ale český člověk k tomu přistoupil tak, že dobře, my tady uděláme úhor, necháme ho 5 let, za 5 let oni vám to vystříhnou z toho zemědělského půdního fondu, udělají vám z toho trvalý travní porost, pak to zořem a pak to vykážeme znova, jako ten úhor. Je to, že vlastně tam bude docházet k blokované sukcesy. A já mám pocit, že to nikdo než jako východu Evropan fakt jako nevymyslí. No takže český zemědělec se teda snaží čerpat dotace,
a snaží se ten systém teda jakoby nějakým způsobem obcházet. Ale ta iritace jako a to volání vlastně po dotacích a iritace z toho měnícího se stavu je poměrně velká. Když se budeme bavit o konkrétních stromech, tak zemědělci obecně, tak jak mi říkali, tady z těch pět, a byly tu i drobní a byly tu i ti velcí, ty největší v Poudří, tak říkali, že nemají problém s těmi stromy, ale to, co jim vadí a co je irituje a za co potom mají zase sankce od ČŽP, je ta zanedbaná péče. Jo, že oni se s obcí domluví, obec vysází stromy, nicméně obec neořezává prostě stromy, neořezává koruny, zemědělce se tam nedostane, udělá co, vezme frézu, frézou si prostě obřeže ten svůj pozemek, přijde ČŽP a dá jim pokutu a zemědělec příště, až přijde obec a pojďme sázet, tak řekne ne, sázet nikam nejdeme. Jo, takže tohle je taková jakoby bolest u těch zemědělců, že jim vlastně i zarůstají ty pozemky. Jo, někde spadne strom, on se neodklidí a začne obrůstat, tak jak zase říkala paní Polochová, začne to pomaličku obrůstat, z kopřiv jsou za chvíli keře a dochází k zarůstání. Jo, a tím, jak vlastně dneska oni jedou čistě na těch dotacích podle LPISu, tak tam je vidět, že oni přicházejí skutečně o několik hektarů v řádu třeba 10 let tím, jak se postupně jakoby rozvíjejí ty koruny. Jo, on vlastně v podstatě ten zemědělec pod tím může hospodařit, ale jak ten LPIS je vlastně napojený na ty družicové snímky, tak tím, jak rostou ty koruny, tak vlastně jim to ty úředníci jako osekávají a zmenšují jim plochu a zmenšují jim dotace. Je vlastně úplná jakoby hloupost, ale v tomhle světě bohužel jako ty zemědělci dneska žijí. Tak, co navrhují zemědělci? Dotace. A my jsme společně, hlavně s těmi zemědělci, přišli na takovou variantu, a možná tu můžu i otevřít jakoby diskuzi, nevím, a nárokové dotace pro obce. Že by obce dostávaly podle kilometrů álejí a stromořadí na jejich území, ne v jejich vlastnictví, ale dostávaly by třeba nějakou dotaci na ořez stromů a skutečně by ty ořezy realizovaly obce. Na to ty zemědělci jako pokyvovali, že teda jako jo, protože by se o to nemuseli oni sami starat, obce by na to měly finance, takže tohle by se údajně tím zemědělcům líbilo. Tak. A poslední dva slajdy, které se týkají jenom, kdo není zasvěcen, tak vás jenom trošičku zasvětím do té teda nastávající ekologizace zemědělství a to, co by vlastně mělo předznamenat budoucí tvář té naší krajiny. Tady jsou jenom nějaké údaje k té společné evropské zemědělské politice. Tady je nějaká povinnost, pokud vlastníte více jak 15 hektarů půdy, tak musíte vymezovat minimálně 5% plochy, jo, nějakých z těch vlastně přírodě blízkých opatření. Tam vlastně je i nějaký váhový koeficient, která z těch opatření mají větší váhu a za který dostanou víc peněz. Pro nás dobrá zpráva, jednu z největších bonifikací mají právě solitérní dřeviny a stromořadí. Jo, takže super informace pro zemědělce, dostaneme za to peníze, plus vlastně ještě pod tím si budou moct vykazovat třeba ty úhory, případně nějaké medonosné pásy. Mluvila jsem s drobným zemědělcem, ten řekl, tohleto pro mě znamená najmout si člověka, který to bude studovat a řekne mi, jak to mám dělat. Ti velcí, ty už na to naskakujou, ty se o to zajímají, protože už vidí, že mají nakoupené už ty jakoby ladem stojící plochy, kde na to budou čerpat jakoby ty finance. Jo, ale pro ty malí je to opravdu poměrně velká zátěž. Tak, další, co na nás teďka padá, nebo co se diskutuje, je Nature Restoration Law, evropská legislativa, která vlastně má zavádět takzvané národní plány obnovy. Vychází z brutální frustrace, že my jsme si tady zavedli nějakou strategii biologické diverzity, zavedli jsme si soustavu Natury 2000 a vidíme, že ty lokality jsou v úpadku a že prostě chřadnou, nikdo se o ně nestará. Tak se tady stanovovaly nějaké milníky, které se nenaplňovaly a Evropská unie řekla tak dost, zavedem si novou legislativu, která bude závazná pro všechny země. A ty cíle jsou teda obrovsky ambiciózní. Co se týče těch naturových oblastí, tak do roku 2050, což je vlastně jako v podstatě za pár let, by měly být v perfektním stavu všech 100% vykázaných naturových lokalit. Ve 100% přírodě blízkém stavu. Tak, jak to deklarujeme prostě v nějakých dokumentech. Což je jako obrovské číslo, plus máme tendenci obnovit 20% ekosystémů suchozemských do roku 2030. Jo, zavést tam ty přírodě blízké stabilizační prvky. Dalším nějakým parametrem, který se sleduje třeba
zamezit poklesu úbytku třeba městské zeleně. Toto všechno bude napojené na indikátory. Jsou hlavní dva indikátory skrze polní ptáky a skrze motýly. Je to celé ještě jakoby v procesu nějakého jakoby jednání, nicméně skutečně ta legislativa je obrovsky ambiciozní a až se schválí, tak jsem moc ráda, že Markéta Koletková se rozhodla, že bude pokračovat své diplomové práci a bude se dál s těmi zemědělci bavit, protože ty zemědělci o tom zatím neví. Jo, tohle je taková jakoby šuškanda v pozadí a když jsem jim to říkala, tak se chytali trošičku za hlavu a zvažuje se to, co já jsem zažila právě v tom Skotsku, i ty faremní plány, což teda ty zemědělci celkem kvitují. Ano, pojďte, udělejte mi nám nějaký plán, ukažte nám mapu, co kde máme dělat a my to budeme dělat, a protože oni říkají, že vlastně na to nemají čas a nemají ty znalosti, především ti drobní, aby se zabývali nějakým vymezením. Takže pokud by tady byla nějaká dotace na tady ty experty, kteří by chodili a radili těm zemědělcům, kde ta opatření realizovat, tak k tomu byli celkem nakloní. Tak, tím já teda končím svůj příspěvek. Děkuji moc krát za pozornost. Aha, jaká bude budoucnost naší krajiny? Mám tady 3 scénáře, uvidíme, jak se to vyvine, budeme to sledovat. Tak děkuji.